Pečivo, chleba, 4 rohlíky, k tomu segedínský gulaš, 4 knedlíky. A ještě jednou, a náhle. Pečivo, chleba, 4 rohlíky, k tomu segedínský gulaš, 4 knedlíky. Ahoj tanec. A jej. Pečivo, chleba, 4 rohlíky, k tomu segedínský gulaš, 4 knedlíky. Pečivo, chleba, 4 rohlíky, k tomu segedínský gulaš, 4 knedlíky. Čau holky, všechno nejlepší. Jste starý. Jani, to nejde, ne? Evy a Kiki, všechno nejlepší, tady s Janou. Všechno nejlepší. Teď. Všechno nejlepší, Evy a Kiki. Hodně štěstíčka, zdravíčka. No, všechno nejlepší, krásně. Všechno nejlepší, Evy. Všechno nejlepší, Kristýno a Evo! Všechno nejlepší! Všechno nejlepší, Evy a Kiki, ale je to tajný. Všechno nejlepší Evě a Kikině. Všechno nejlepší, Evy a Kiki! Všechno nejlepší, Evy a Kiki. Davide, všechno nejlepší. Všechno nejlepší, Evy a Kiki. Všechno nejlepší, Evy a Kiki! Všechno nejlepší, Evy a Kiki. Ten Lukáš je trochu... Lidi jsou tady trošku opilí, ale i tak přejeme. Lukáš je nejlepší. Tady s Romanem přejeme všechno nejlepší. Hodně štěstí, zdraví, Evě a Kiki. Evě a Kiki. Užijte si tu vaší party. Všechno nejlepší, Kiki a Maki. Je to tajná party, doufáme, že budete totálně strop. Evě a Maki. Totálně nahoře. Všechno nejlepší, Evo. Hlavně všechno nejlepší. Píču děvku. No to tady jde. Vůbec neposlouchejte tu toho kluka, protože on tady vlastně... Ono nepochází tady odsaď ten kluk. Vůbec neposlouchejte. My tady... A já jsem z Vietnamu. Tady a tady. Tady. Všechno nejlepší, když tam komu to je. Nevím, komu to je. Šíša taky přeje všechno nejlepší. Všichni přejeme všechno nejlepší. Všichni jste zvaný. Hodně štěstí, zdraví. Užijte si to. Hlavně hodně sexu. Samozřejmě. Teď všechno nejlepší. Ahoj, Lucie, přejeme všechno nejlepší. Nebo komu přejeme? A Kiki. Evy a Kiki. Evy a Kiki. Vy mě nezajímáte, já na vás seru. Nezajímá. Ne, všechno nejlepší, hodně štěstí. Kolik jim je? 18. Ty král. No jako holky, myslíte si, že jste dospělí, ale nejste. Jste děti. Budete děti. Stejně jako, no, to je Michal. Máme ho všichni rádi. Tady je čurák. Hele Romane, počkej. Co chceš říct? Všechno nejlepší, Všechno nejlepší. Evo a Kiki. Evo a Kiki. To je I když jasný. vás neznám, doufám, že jste Vietnamky, protože já mám Vietnamky rád. Evo Jurková. Cože? Na hovno, Evo Jurková, ani Evo. piču. Znova. My tady s Romanem, A Lukáš, tam Michalem Michalem Starinským. jsem já, Starinem. Roman. A my přejeme všechno No nejlepší. Hodně štěstí, zdraví, lásky, sexu. Znáte to? Znáte to, ne? Víte Evě. to? Je to samozřejmost prostě. Dneska, ty vole, je to prostě samozřejmost. Lukášku, pojď sem k nám. Lukáši k noze. Pojď. Taky. To je Co Lukáš přeš? Blahník. To je Lukáš Blahník. A já jsem Roman Maj. Tady je Roman A Maj. všechno nejlepší, Evě A Kiki. a Kiki. Ne, teď. Všechno nejlepší, Kiki a Evy. Necháme ozdoba. A komuže to přeju? Evy a Kristýně. Všechno nejlepší, Evy a Kiki. Yes.
Jsi tam? Jo. No. Všechno nejlepší. Evy a Kiki. Jo. Fakt jo, všechno nejlepší. Přejeme tady. Všechno nejlepší. Hodně zdraví, sexu, Všechno chlastu, nejlepší. Lásky. hlavně zdraví. A to Řekl jsem to chlastu. správně? Jo. Evy a Kiki. Vietnam válčí. Všechno nejlepší, Kiki a Maki. Nejzdravější. Všechno nejlepší, Evy a Kiki. Skvělý život vám přeju a Hlavně sexu, lásky. hlavně, to je důležitý, pro skvělý život, ale prostě skvělý život, hodně kamarádek, takovýhle skvělých jako je Jana, Roska a tak, prostě těch máte hodně. Hodně si užívejte mládí, protože mladý jste jenom jednou. A čau. Hlavně Všechno nejlepší, Evy a Kiki. Teď. Co? Evy a Kiki. Evy a Kiki? No. Všechno nejlepší.